Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Tentokrát se dotkneme kauzy, která před několika dny dostala nový směr a sice tím, že se arcibiskup Robert Bezák, bývalý trnavský arcibiskup, sešel s papežem Františkem a u té schůzky byl také kardinál Miloslav Vlk, můj dnešní host. Dobrý večer. Dobrý večer, přeju. Pane kardinále, ještě než se dostaneme k té samotné schůzce, tak řekněte, kdy jste se vlastně začal angažovat v případu Roberta Bezáka? Já jsem začal sledovat tu kauzu, i když napřed trochu zpovzdálí od samého začátku, protože ta kauza rozčeřila hladinu církevně na Slovensku a tak jsme to zpovzdálí sledovali a když potom dostávala toto kauza takový spát, to znamená rozdělila církev na Slovensku a byly tam demonstrace, petice a prostě opravdu to bylo vzrušená situace, tak tehdy jsem se začalo to konkrétněji zajímat. Zajímalo vás i to, jestli má pravdu Robert Bezák, tedy, že on kritizoval popravu poměry v, na Slovensku v tamní církvi, nebo že mají pravdu jeho nadřízení, církevní nadřízení, kteří říkají, že se příliš obklopoval homosexuálními kněžími, že znevažoval církevní oděv a tak dále. I o to konkrétně jste se zajímal? Uh, ano, a já jsem pochopil, že mnoho z těchto řečí, které jste tady tlumočila, byly opravdu fámy, protože například, že se obklopoval homosexuály, on měl kolem sebe ty kněze, které přivedl jeho předchůdce Monsignor Sokol. Takže on se neobklopoval a Um, abych řekl zcela pravdu, uh, ta kauza začala vlastně tím, ne že uh, monsignor Bezák kritizoval poměry v církvi, ale že chtěl udělat audit ekonomický a finanční na arcibiskupství. Protože uh, arcibiskupství Trnavské dostalo nějaký poměrně velký dar finanční od bohatého Slováka kanadského a on předchůdce monsignora a monsignor Sokol, nepředal tadyhle ty skutečnosti svému nástupci a když jednou monsignor Bezák dostal z banky jako na arcibiskupství výpis, tak zjistil, že tady jsou nějaké peníze. Mm. A chtěl udělat audit, ekonomický a finanční audit. A myslím si, že tohle byla věc, která trochu tu kauzu rozběhla. Někdo nechtěl, aby se podíval do toho tak, účetnictví. Přesně tak. A dokonce při té vizitaci, která potom byla, tak audit ekonomický nebyl vůbec předmětem. Čili eh, ta kauza, mh, ty ekonomické věci šly stranou, a mh, předmětem té papežské vizitace byly, eh, bylo právě i chování eh, monsignora Bezáka. A předmětem, a já tohle to řeknu eh, s vědomím toho, co říkám, v té vizitaci předmětem bylo řada fám a řada prostě řečí, které běžely, ale nepodložených. To já jsem četl podrobně ty, těch jedenáct otázek, které Nuncius v Bratislavě sformuloval pro tu apoštolskou vizitaci. Jo, jedenáct otázek a když jsem je četl, tak jsem viděl, že je to, řekl bych, z luftu chycené. A monsignor Bezák na ně na všechny odpověděl a bylo zcela zřetelně vidět, jak lehce, bez problémů na to odpovídá, protože to nebyly věci, které on žil nebo v nich se prohřešoval, jak se mu kladlo za vinu, ale které prostě fámy, které běžely. Kdy jste se poprvé obrátil do Vatikánu, aby papež František řešil případ monsignora Bezáka? K té první otázce. Mě rodiče vychovali tak, že prostě rovně, nedělat žádné prostě pózy, anebo. Ukrok stranou. Kro, Ukrok stranou, ale rovně. Takhle jsem byl doma vychován. A když jsem tady zahlédl nebo pocítil, že je tady něco, co není správné a co je nespravedlivé a co ubližuje člověku, tak jsem se o to zajímal. A taková nějaká, takový konkrétní posuv byl, když spolupracovníci Monsignora Bizáka na Trnávském arcibiskupství přijeli za mnou a vykládali mi osobně, jak ty věci jsou a dali mi řadu jako dokumentů, kopií. Takže já jsem byl zcela dobře informován o věci a v tom roce 2012 byl tedy odvolán. No a potom probíhala probíhaly ty akce, petice, emoce. Veřejnost a, se stavěla na jeho podporu. Tak a tuhle to, takové to vření, no tak do toho jsem ne, nijak nevstupoval. To se vám tuším ani příliš nelíbilo, jestli dobře vnímám některé z rozhovorů, které jste poskytl. Ano, nelíbilo a já jsem to také řekl, protože ty emoce byly takové, že lidé ve prospěch monsignora Bezáka dělali takové protestní akce i třeba v momentu, kdy biskupská konference slovenská a česká spolu seděli v Brně a šli jsme na bohoslužbu a ta bohoslužba byla doprovozena mnoha protestujícími věřícími z transparenty a obrazy bezáka a tohle to prostě není styl, který v církvi jako užíváme. Já jsem to pochopil. Dá se to možná pochopit, když se to lidem pochopit. vezmou pastýře, kterého Přesně uznávají tak A když ti lidé cítili, že se jich, že nikdo za nimi nestojí, že se nikdo, že nikdo neslyší, že se o tom nikdo z oficiálních nezajímá, tak jsem říkal, neměli jinou cestu, než vzali tento styl ze společnosti, i když do církve tohle nepatří. Ale vy jste tu cestu měl a vy jste napsal dopis do Vatikánu a to bylo, tuším, loni v září, je to tak? Já jsem napřed si získával i v Římě trošku jsem sondoval, kdo kde a kdo na to měl vliv a tak dále. A... Pardon, že do toho vstupu, ale zjistil jste to? <laughs> Zjistil jsem další a další informace, takže když jsem se svatým otcem potom jednou koncelebroval v penzionu svaté Marty, kde papež teda bydlí, a pomši svaté jsem s ním hovořil, tak jsem měl už ty věci v podstatě vyjasněné a papeži jsem předal dokumentaci k tomu, tak jak já jsem ty věci sehnal, a pak jsem mu samostatně se mu napsal dopis, ve kterém jsem žádal pro monsignora Bezáka o audienci osobní papiže. A ono to konečně potom v březnu letošního roku přišly dva dopisy, jeden ze státního sekretariátu, kde mi sdělují, že ten. Dopis, ta žádost, že byla vyřízena a že předávají tuhle tu věc um, sekretáři Gensweinovi, monsignoru Gensweinovi a ten, že určí uh, audienci a datum. No a pak přišel druhý dopis právě od monsignora Gensvajna, kde bylo určeno 10. dubna. 11.15. Ještě než se dostaneme k té samotné audienci, prozradil byste, pane kardinále, i kdyby ne třeba úplně jmenovitě, ale bylo by to nejlepší, zjistil jste, kdo všechno měl zájem na tom, aby Robert Bezák už nebyl trnavským arcibiskupem? Tohle je dost těžká otázka a i, i obtížná proto, že to bylo opravdu takové komplexní a já bych řekl, že Nemám pocit, že to bylo ve Vatikánu ty příčiny, ale v místní církvi. Prostě na Slovensku. Na Slovensku. Když se dostaneme k té samotné schůzce, podle toho, co vím, tak vy jste do poslední chvíle nevěděli, Myslím vás, pane kardinále a arcibiskupa Bezáka, jestli on nebo vy budete přijati. Nebo jestli papež František pojme tu schůzku nějak úplně jinak. Je to tak? Ono, ty dopisy, o kterých jsem hovořil, že jsem dostal, ty byly tak kulatě eh, řečeny a opravdu tam nebylo vysloveno, komu se ta audience eh, uděluje. A bylo tam jen řečeno, vaše žádost byla uh, vyslyšena a audience bude a favore di Monsignor Bezák ve prospěch Monsignora Bezáka. Ale jestli, to bude, jestli, tam budu já nebo on, to v těch dopisech nebylo. Tak jste tam šli oba. To jsme tam šli oba. Já jsem samozřejmě v těchto těch chvílích byl s Monsignorem Bezákem v kontaktu příjmem A tak jsme se dohodli, že tam půjdeme oba. A tam u dveřích papežského eh, paláce, poštelského paláce, jsme zjistili, že je to pro eh, monsignora Bezáka. A on chtěl, abych ho doprovázal, tak jsme šli eh, dál společně. A když eh, svatý otec zjistil, že jsem tam taky já, tak řekl, jestli monsignor Bezák souhlasí, ať jde kardinávok taky. A když jste s ním seděli, myslím, se svatým otcem, vy a pan arcibiskup Bezák, na co všechno se papež František vyptával? Nebo o čem jste mluvili? V jaké atmosféře to se všechno konalo? Ta atmosféra byla vynikající a zcela to odpovídá papežovu stylu jednání. On dává určitá znamení. Jo? A tadyhle, e, i to, že nás pozval oba, jo? i to, že tam byly fotografové. A papež prostě vyzval Monsignora Bezáka, aby mu celou tu kauzu tedy vyložil. Takže tohle to bylo první takové, takový první signál důvěry, kterou papež Monsignoru Bezákovi dal. Povídejte, řekněte, jak vy jste to prožil, jak vy to cítíte. A Monsignor Bezák měl prostě příležitost a možnost zcela tak, jak to sám prožíval a cítil, to svatému otci říct. A papež pozorně a trpělivě naslouchal, tak, jak on to umí. A to bylo zase další uh, znamení uh, toho osobního zájmu papeže na této věci. A potom nakonec i uh, septal uh, Monsignora Bezáka, co myslí o těch dalších krocích, o té budoucnosti. Jeho budoucnosti. Tak. A co mu odpověděl arcibiskup Bezák? E, tak bylo, myslím, jasné, a i monsignor Bezák to vyslovil, že vrátit se na Slovensko nemyslí. Tohle to já jsem od monsignora Bezáka viděl už dřív a papižovi jsem to osobně říkal, když jsem se s ním setkal na koncelebraci. Takže svatý otec věděl, že tady není nějaká zaťatost, a já chci prostě se vrátit na původní místo, to nikdo nežádal. A Monsignor Bezák jmenoval několik států, kde jeho řeholní rodina, on je redemptorista, má svá sídla. tak takhle to nadhodil, aniž něco konkrétně řekl, přesně já chci tohle a tohle. Ani papež František, předpokládám, na té schůzce mu nesliboval, co by se mohlo stát, nebo z toho vyplynulo, co by mohl dělat Robert Bezák, jakou by mohl získat pozici v rámci církevních kruhů. To konkrétní odpověď žádná nebyla. A Svatý otec, když vyslechl pěkně pozorně že celé to vyprávění, tak řekl, já si to prostuduji a pak rozhodnu. Čili tohle ta formulace byla znamením, že papež si to bere opravdu do svých rukou. I to, že se s Monsignorem Bezákem nechal vyfotit osobně a že to šlo do médií, tak papež tady ukazoval, já za ním stojím, nebo já vedle něj stojím. To bylo to, že jsme se odrachovali pohromadě a takto, ale že i konkrétně s Monsignorem Bezákem takhle se nechali vyfotit. Víte, napadá mě, že se arcibiskupovi Bezákovi dostalo toho, co postrádal na Slovensku přímo ve Vatikánu od papeže Františka, tedy že někdo vyslechl verzi jeho příběhu, že se za něj postavil. Padla tam třeba i omluva ze strany papeže Františka? A takové, taková formulace, já ji nebudu opakovat, tam byla a byla znamením e, morální rehabilitace Bezáka. To znamená, že už tím setkáním a tím, co papež František na schůzce sdělil arcibiskupu Bezákovi, tak ho rehabilitoval. Přesně tak. Nezáleží už. Tolik na tom, co bude teď Robert Bezák dělat, ale už toto, jak si se celé dá považovat za morální satisfakci. Ano, a já věřím, že to, že monsignor Bezák je biskupem, takže se mu dá adekvátní jaksi úkol poslání v církvi. Mladý člověk, 55 let, biskup, tak ten může ještě udělat řadu věcí pro církev. Jak? To je v rukou papeže. V podstatě tři roky prožil Robert Bezák v určitém zavržení. Zdá se ale, že teď jeho kauza se dostává do úplně jiného světla, a to taky v obecných pravidlech pro církev. Je pravda, že se právě na základě tohoto případu změnila pravidla pro odvolávání biskupů? Nechci říct, změnila, ale upřesnila. Protože v kodexu církevního práva, kanonického práva je eh, paragraf 401, kanon 401 o odvolávání. A ta norma, kterou kardinál Parolin eh, v těch uplynulých měsících vydal, eh, ta zcela jasně říká, že pokud je někdo, nějaký biskup odvoláván, Musí nadřízený orgán, ten zodpovědný, jemu říct všechny důvody a motivaci toho odvolání. A, co tam je nejdůležitější, v bratrském dialogu vyslechnout jeho důvody, jeho pohled na celou záležitost. A tahle ta norma, která nebyla, ta myslím, že je takovým zrcadlem, ve kterém můžeme posuzovat tu kauzu Bezákovu, že tedy to, co se tady žádá v té normě, nebylo tam jako respektováno. To znamená, eh, ono eh, de facto, eh, nevím a neviděl jsem a neslyšel jsem, že existuje dekret, kterým Brnyk 16. Eh, Monsignora Bezáka odvolal. To by znamenalo co? No To by znamenalo, že po postránce striktně právní... To nebylo v pořádku? Tak. To znamená, že by to celé vlastně nemusela být e, formálně po právní stránce pravda. Mhm. A slovenská církev, myslíte si, že na to bude mít celý ten případ rozhodující vliv? Na změnu poměru na Slovensku? Já si myslím, že to bude velký impuls k uvažování, zvláště v tom blížící sem roku milosrdenství, roku že ale já nechci slovenské církvě radit ani biskupům, ani věřícím, ale a nechci vstupovat do těch věcí jejich a oni budou jistě tyto všechny skutečnosti dají na stůl jistě a budou spolu věřím hovořit, aby se obnovila jednota. Šlo mi třeba o to, jestli když určitá rehabilitace a satisfakce vzešla přímo od hlavy římskokatolické církve, jestli to Nevytváří určitý tlak na to, aby církev na Slovensku šla ve stopách svatého otce, tedy v tom, že by se měla arcibiskupu Bezákovi omluvit nebo tak. nějakým způsobem se s ním vyrovnat? Tohle to já nebudu komentovat, ani se k tomu nebudu vyslovovat, poněvadž to jsou věci té církve. církve na Slovensku a není dobré, aby do toho nějaký Čech mluvil. A ještě jedna věc. Je pravda, že případ Roberta Bezáka je opravdu velmi výjimečný v celé historii římskokatolické církve v tom, že je arcibiskup odvolán ze svého místa. Pak ho přijme papež František, tedy hlava katolické církve obecně. A rehabilituje ho? Já nejsem tak důkladný historik, já jsem archivář spíš, abych tohle to mohl jasně říci. Ale myslím si, že je to výjimečný případ. A já cítím, že tohle je obraz papeže Františka. A ta jeho snaha teď jo? on to žije. To, co on hlása nebo říká, tak on to napřed žije. A tadyhle také, myslím, že vzal tu kauzu bezákovy do svých rukou, tak je to znamení, že on žije milosrdenství. Pane kardinále, děkuji, že jste si udělal čas na pořad v souvislostech. Naschledanou. Naschledanou. Vám děkuji, že jste se dívali. Na viděnou za týden.